Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu naší Let's Play série na hru Sniper Art of Victory. Děkuji za vaši podporu a vítám vás u druhé části. Děkuji za obrovské ohlasy, děkuji za pěkné komenty a děkuji za všechno. A pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Dneska jdeme na třetí misi, nebo měla by být třetí nebo čtvrtá, nejsem si jistý. Máme tady misi Transport. Zase tady máte nějaký prcinky okolo toho, to si zase přečtěte, já to číst asi nebudu, nevím, jestli to úplně chcete. Pro mě je zase podstatná ta dole část. Ochraň kolonu, zásoba munice se musí dostat k majoru. Já nejsem moc na ty německý jména. A pokud to není německý, tak jsem se pěkně strapnil, ale nepřečtu to upřímně. Sucharijevovi, možná je to Polák, možná Rusák, možná úplně někdo jiný. Kdo ví, třeba je to Jihočech? To nevím. Prostě nějaký major, ty vole, SRPS, nevím kdo to je, bum. Kasenu bych prosil. We'll cover the arms transport, which has to reach the Shariev. Take up position by the street and be careful about the crowds. Oh my fucking god. Konečně Stalingrad, ty píčo. No tak to si užiju jak prase, ty vole. Díky kámo, že jsi tady se mnou. Děkuji vám všem, že jste tu všichni se mnou. Jdeme si hezky tady užít Stalingrad. Jo, tohle to mi chybí. Ty náckové padají jak zralý fíky, ty vole. Bum, jsme vyřízený. Change position, zkusím to, ale nejsem si jistý, jestli to úplně svedu. To, co po mně chceš. Jelikož jsem prdlý, na ten úplně moc věcí nesvede, ale kdo ví. Počkat, moment. To jsem pěkně posral, vůbec jsem to neměl takhle líst nahoru. Teda dolů. Sakra. Pardon, počkat. Počkat, ne. Ne. Hej. Moment, kudy mám do prdele se dostat? No já to sjedu po prdeli dolů. A co tudy má? Jo, to by možná fungovalo. No i když to se úplně říct nedá. Spíš to bude pěkně na píču. Ne. To musíme jinudy. Kurva, to je pěkně blbá situace. Já tě moc dobře vidím, ty blbečku. Myslíš si, že jsem úplně vypatlaný, jo? Ne, hro. Ještě něco víme. No, do pěti počítat maximálně umíme. Ty vole, já jsem byl básník. Tak, počkat. Kudy, tudy u Betléma. A tohle... To fakt vylezu, dobře, ok, ale nevím. Ty vole, já ty Stalingrad mise... Ale ne. Jo, už vím. Tady máme nějaký oficíry spíčený. Super. Hej, to bylo pěkně trapný. Ty seš čupka. Ten debílek mi se modí granát a já se... Počkat. Oh, můj bože. Ty skurvený oficíre, počkej. Tady ještě nějaký zmrt? Jo, to je ten... Ne, to je jiný, dobře. OK. Dobře, já bychom měli vyřízenou posádku tady na začátku a... Bohužel nevidím to jinak si ty zmetků, ale moment. Co když to třeba projdem s tím Lugrem? Sice do ní máme náboj jak na stranu, ale nevím, jestli je to úplně dobrý nápad. Ty vole, já viděl cápka, který tohle tu hru profištil s nožem. To prostě není možný, ale to musel mít cheaty, protože jakmile se dvakrát netrefí, jste, nebo třikrát jste mrtví. Protože ty cápkové stříly jak zmrdí. Frickové jsou prostě dobrý v tomhle. Tak, moment, kudy teďka? Jo, vím. Vidím tě. A kurva, počkej, já tě vidím na mapě, ale nevidím. A už tě vidím. Hej ty čupko. No já si myslím ucelený ucho. Zase jsem se netrefil, ty vole. Kurva, já si vždycky myslím, že to trefí tam kam chci a ono se to trefí úplně jinam. No ty vole, já jsem fakt genius. Nový úkol. Poskytní koloně, krycí palbu, eliminuj nepřátelské posily. Jo, super. OK, a to jak mám udělat?
To ty retardy. Kam opa? OK. No ale kde mám sehnat ty vole další pozici, to asi nikdo neví, co? To mi nikdo neporadí, co? Já si to musím najít sám. No super. Ježiš, tady mi ty frickové jednou lezly úplně pod prdel a házly mi granáty. Prostě nějak zajímavě fyzicky na hlavu. Že jsem z toho byl celkem dvakrát jelen, počkat moment. Tudy? To asi ne, co? Ježiš, taky jsem si to mohl trochu promakat, tuhle misi než jsem začal. Já tu hru sice mám rád a znám ji, ale když si to prostě natáčím, tak to nikdy není podle mých představ. Ty bílek dole. A kde je ten další? Nebo kde jsou ty další? Ty vole, to je píčovina, počkat, kde je ten? Ty vole, já se fakt poseru z téhle mise. Počkej. Ne? Do píči! No, nevadí. Ty vole, to je fakt geniální. To je genitální, jak by řekli morčata na útěku. Počkej, počkej, tudy má... Počkat. Ty vole, já jsem snad úplně blbej, moment. Já musím jít tudy. Tudy dolů. A ne, tady jsem byl, já jsem úplný hovado. Nebo ne? Nebo jsem, ale... Nebo počkat. Možná nejsem úplný hovado, nebo jsem? Ne, nejsem tak strašný hovado, dobrý, nejsem. No, už vás vidím. Ale jsem trošku levej. Pardon, musíte mi to odpustit. Sakra. Kde jsem měl ten safe? Jo, dobrý, už vím. Dobrý, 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 dobrý. Počkej, zase jdu blbě. Hej, počkej, ne, já jsem přece neklik, já nechci žádný ten. No, poskytni, dobrý, ano. Tak, počkej. Ne, F4, F5. Tak. Počkej, pojďte. Teďka to bude trošku rychlejší začátek než minulé. Ať už toho moc trochu stihneme. A dobře. Menší lag, pardon. Moje tady FPS dropy občas budou, protože ta hra je stará, není to tím, že by to počítač nerozjel, teda on to rozjede jakž takž, ale přece jenom, chápete, že jo, je to stará hra, potřebuje čas, já potřebuju ty vole morální podporu, když to hraju. No dobře, tak moment. Já se z toho pomrdám třikrát, počkat, tudy, tudy, ne, kurva, počkat. Já jsem to úplně posral. Ježiši Kriste, kudy mám jít? No a teď jsem se seknul. Ne, dobrý, ještě žiju. Tak počkat. Jo, tudy ne. Hej, ale děláte si ze mě prdel? Ty vole, tohle není vtipný. Já se potřebuju dostat někam, ale... No, dobrý, už to máme. Už vím, už vím, už vím, už jsem v poho, už jsem v poho. Už vím, akorát... Je trošku malinko na píču, že jich je tu hrozně moc. A já ty zmrdy neustřílim asi sám. Hej, on to přežil? On to přežil? No! Já si myslím. Debílek a tady byl nahoře debílek, samozřejmě. Hezký, počkat, počkat, on tady sniper, ne? Ne, není, on je tady obyčejný debílek. Kurva, já jsem si řekl, že se nesmí přebíjet ty vole, když nesmí se přebíjet a u toho saveovat. A já jsem to zrovna udělal, tak jestli to spadne, tak se omlouvám, ale prostě asi to tak bude, no. Ser mě moc, vole. Ty mi jaký moc neser, počkej. No, už je to vyčištěno. Najdi si další pozici a kde kurva mám se... Ah! Oh, počkat, moment. Počkej, tady je malinko víc nácku, než jsem počítal s tím. Moment. Hm. Jo, tady je. OK.
Počkat, jo, dobrý, ukládám, dobrý, už jsem se taky to spadlo. Jo, to je tahle část, to je pěkně na hovno. Ale tohle to není jediná mise ze Stalingradu, tahle ta mise je taky ze Stalingradu, ale je fakt dobrá, ale pak je tam mise, ty vole, ze Stalingradu, a tam je tank normálně, a ten je úplně luxusní. A ten je úplně fakt, ty vole, tam budu asi chytat rage možná. No, i když. A do prdele, počkat, jak to mám ustřílet, když nevím, kde ty náckové... Jo, tady je jeden. A za ním je druhý. Ok, ok, ok. Tři ještě tam jsou a pak už to budeme mít za sebou. Hezký. No, ještě dva. Ještě jeden a ten je kde? No, a toho jsem neviděl. A tady je, už ho vidím. Ty debílku. Pojď sem. To není možný, já jsem takový retard. No, už je dole. Nádhera. Mise splněná, herní čas 7 minut 15. Počkej, to jsem dělal 3 minuty úvod. Počkat, já jsem dělal... Nebo, no jako možná s tím loadováním a vším tímhle možná, ale... Že natáčím asi 11 minut a... Ha, ok. Dobře. Tak, máme tady pátou nebo čtvrtou, já furt nevím, která to je, kolikátá to bude mise. Prostě tady máme další misi. Pověření. Zase nějaký prcinky. Eliminovat generála Fritze von Hoffa. Tahle ta mise je dobrá. Tu mám rád, to je fakt dobrá. Jestli je to ta, co si myslím, jakože je, protože to je ta... Jo, to je ta s tou s tou kašnou, ano, ano. Jo, tahle mise je fakt dobrá, to se mi líbí, a já teďka to asi pokazím. A uvidíme. Eliminovat generála Fritze von Hoffa, no to bude sranda. To bude sranda, protože to... Tady vlastně ani nevím, kdo to je. Hrdinská rudá armáda byla zatlačena s... No, ano, dobře. Nebudu číst dál, už nechci hrdinskou rudou armádu nikdy vidět. OK. No, prostě je to nějaký prostě generál, který... Nějaký hlavní nácek, je mi uprdele, kdo to je. Hlavně, že ho máme zabít, že jo, to je to nejdůležitější. To je to nejdůležitější. Nahrávám, ty vole, v polovině. Vojebejně, to tak trvá dlouho. Už to bude? Ty vole! To je ještě delší než to předtím. Já už nevím, co mám říkat. Abych zabavil, aby to nevypli lidi. Jakože to vypnou už před minutou, ale to je jedno. No, stále ta hra má hrozně blbou tu, no, optimalizaci, no to občas padá. Z toho důvodu, že když přebijím, tak ukládám a to je fakt špatný dělat. Tohleto. No a plus tady tohleto loadování dlouho, loading screen, ten je fakt otravný. Haló? No, už jsme tam, baby, konečně už chceme... Zabíjet nácky, ty vole, no, boom. Ano, bohužel žádná kascena. Tak, savex. Protože ono to nemá automatický savey po misi. Zabij následující dva Němce, zastřel je. Okej, já vím, že je nemám ukuchat nebo ušukat. Nenapadne... Počkat, moment. Zastřel je nenapadne... V momentě, kdy jsou slyšet výbuchy. Jo, takhle, takhle to je myšleno, ha. Nebudu si dělat vrázky. Bum. Pic. Dobrá práce. Díky moc, hro. Díky. Je, dobrý. Tak. A jdeme to tady trochu potahat. Tak, sjeď to dolů. Do výukol. Zaujmi střeleckou pozici u fontány. No jasně, že jo, kašna. Ne fontána, ale kašna. Ono je to asi stejný, ale... Já tomu říkám kašna, když je to asi fontána, no.
Tady žádný miny by neměly být snad, teda myslím, já nejsem si jistý teďka. Počkat. Tohle asi není úplně to nejlepší, počkat. Tady jsme nechtěli jít, my chceme jít úplně jinudy. A to je tudy má? Jo, to by mělo být tudy. Jap, je to tudy, je to tudy. Ano, přesně tak. To přesně chceme teďka. Autosave. Tak, tady je nácek někde, to si ještě pamatuju. Teda myslím, že tu je. Nebo ne? Tady to bude perfektně dělaný na ně, já si myslím, že tu je. Tak nějak si to ještě pamatuju. Nácku. A do piči. No, on tu je, ale já ho nevidím. Ježiš, odkaď? Já ho mám na minimapě. A i tu hru jsem... Počkej. A do prdele. Jo, už jsem tam viděl nějaký záblesky střelby, no. Tak už možná vím, kde je. Počkat, moment. Dobrý. Přebij si to hlavně. Ať tam nejdeme úplně nejhůř. Tak, trochu se plich, no a teďka kde ten kretén je? Počkej, on byl... Ty vole, kde je? Počkej, ten debil, počkej, já ho nemůžu najít, ale. Jo, tady seš, ty jsi ale zmrt zaseraný. Já jsem myslel, co bude nahoře. No, tak on tam možná ještě bude jeden, no, ale. On tam asi je, ne, to je cápek. No, ani to nedodek, ty vole. No, tak tohle vůbec nebyl sniper, to je na tom to smutnější, protože tohle byl obyčejný nácek, který má MP40 a péro je kůň a... Vůbec neví, ty vole, která strana je pravá, která levá, a tady je profesionální sniper, anebo to je úplně nějaký jiný cápek a já si teďka říkám, že jsem úplně retardovaný. Ne, to je obyčejný debílek s MP40. Ty debilku! Jo, ještě jsou dvanáctkové za mnou nějak, z nějakého důvodu. To si to jako vůbec nepobírám, protože tam nikdy nebyli. Počkej, kde je? Ten byl... Pane Nácku? Ježiši, kde je? Pic, nestřelil si. Ani si snivers, chlapče. Ale prosím tě... Tohle už vidím, jasně, že jo. Tohle už prostě vidím. To je opravdu, ty vole... Tohle debílka si ještě pamatuju. Nebo já jsem si nepamatoval, že to byly tyhle, že to byly obyčejný. Oh, počkat. A ten mu začne hulit paty, no. A já teďka s tím, co mám dělat, počkej. Padl? Jo, měl by být dead, no. A jestli ne, tak se naseru, počkej. Jo, je mrtvej, dobrý. Je mrtvej a teďka už jenom sejmeme generála. Vybuch nebo granát, když do ní střelím? Ne, tak dobře, ta hra není promakaná. Jestli ten debil teďka vyleze, když přebijím, tak se solidně naštvu. Ne, nevylezl. Ta hra je hodná na mě, počkej. Kde je ten píčus? Jo, tady. Ten debil. Jo, dobrý. A tady je ještě jeden, to si ještě pamatuju nějak. Že tu je ještě retardek. Tady za sloupem.
Dobrý, to asi ještě pamatuju trošku víc. No a teď už jenom sejmu generála, že jo. A pak už asi bude další Stalingrad možná. Tady ta hra bude za chvíli dotočená, ale já už to vidím, prostě v živých barvách. To je tak na 10 partů max. I have to be careful, kde je ten debílek? Jasný, už tě vidím. Ta hra je celkem jednoduchá s tím, že oni vám říkají, kde prostě vidí snajpera, kde je místo pro snajpera a kde prostě tenhle snajper hulí tamtomu snajperovi. Je to prostě trochu moc jednoduchý, no. Tak, jsme skrčený. Pozor, blíží se tank. Tak uka, počkej. Vyčkej v utajení až do příjezdu generála Fritze von Hoffa. No pozor, a do piči. Selhal jsem, co? No střel do mě, ať je sranda. Tak to bylo docela blbý. Já jsem blbec, já jsem měl být asi na zemi, co? Já jsem neměl být jenom skrčený. Tak si lehnu. On mě viděl, no a to bylo poprvé za moji kariéru, co prostě tohle hraju, že mě viděl. Ten tank, jako to se mi nikdy předtím nestalo. A snad už nestane. Nečum sem. No a teďka už jenom sejmu od generála. Nečum sem, říkám. Vyliš si. No, vyliš si, to asi nesvedeš. Nečum sem, retarde, já potřebuji zabít generála. Tak, tady vedou našeho, bohužel, něco selhalo. No, už jede. Pojď ke mně. Počkat, nový úkol. Zaslal generál ve v momentě, kdy se ozývají výbuchy, ok. Dobrý, to bylo docela rychle přečtený. Byly výbuchy, že jo? A utíkej, nový úkol si přečtu. Počkej. Vypas se kolem továrny, ok. Takže zpátky stejnou cestou, jako jsem byl předtím. On mě zabil. Počkej, moment, jsem retard. Vyčkej v utajení. Jež, on ještě ten tank neprojel, co? Nebo jo? Projel. Neprojel, teda chci říct. Tak já si počkám, až tam přijede to auto a pak si to sejmu, abych nemusel vyčekat jak hovado po každý. A snad už se to povede teďka, jako já nevím, nevidím důvod, proč by jsem to nestihl. Jako utíct. Tak, už pojeď. OK, jasný, vyčkej v utajení, dobrý. A teďka už pojede? Všechno má svůj čas. Počkej, jo. Tak, pojď sem ke mně, brachu můj. Sedeme na ty zvuky. Já ho prostě zabiju teďka. A musíme vypadnout dřív, než sejme nějaký zasraný sniper. S tím, že by to nebyl docela problém pro ně, ale... Ježišmarja, počkat. Jo, ne, jo, dobrý, je to tady, jo, to tady. Běž, já vím, že ti jde o život, ale stejně prostě běž. Když nemůžeš, tak přidej prostě, neznáš Miraje, ty vole, běž. Jsme tam. Ha. Nice, máme za sebou další misi, herní čas 6.35. Zasahy hlavy 12. To, počkat, jako... Oh, ono všechno... Ne, počkat, ne, všechny zásahy 17, a počkat, já jsem střelil do čeho. Péro se asi nepočítá jako část těla, nebo... Počkej, já jsem dal 12 headshotů. Jo, tak jako to jsou výstřely, ne zásahy, to jsem jako, jasný, okej. Okay. Okej, okay. Chápu. Tak, Ježíši Maria. To je, co za misi. V jedné z budov, to mi něco říká tohle mise, jakože jsem jí hrál, ale nevím teďka, co to je. Hra na schovávanou, zlikviduj německého odstřelovače a dej tak poslům zprávu mezi oběma prapoli zelenou. Počkej, cože? Dejte k poslům zpráv mezi oběma prapory zelenou.
Počkat, ještě jednou. Zlikviduj německého odstěhovače, chápu, a dej tak poslům zprávu. Mezi oběma prapory... Ne, co? Počkat, tak tohle úplně nechápu. No vím, o co jde, ale nechápu tu větu moc. A zase, no, 0,1 FPS nahrávání hry. Ty vole, tahle mise mi teďka nic neříká snad. Já vůbec nevím, co to je za misi. Nebo jako, už mi to něco říká podle toho snipera, ale stejně. Mi to úplně nepřipadá jako něco, co bych nějak znal. Uvidíme no, snad je to ty vole v tom Stalingradu. A je pár, že ne. Tak, prosím už. No. Jo, to je tadle mise. Ta je dobrá, počkat. Najdi a zabij německého ostřelovače. No, už vím, co to je za misi. Ale ta není jenom úkol zabít snajpera, tady je toho víc. No, jasný. Už vím, no jasný. Tak ho nechte domluvit, ne? Ta hra je tak stupidně jednoduchá. Já toho debílka sejmuji odsaď. O co? Čumte, že ho sejmuji odsaď. No asi ne, ale... Ta hra ví, co dělá. No, je tam ten spíčený strom, tak to asi... Ani hovno. Hej! Jeden? No a zmrt za kulometr, ten je... To netrefím, no. To má ta hra pravdu výjimečně zase v něčem. Počkej, to byl jako Panzerfaust, nebo... Kulomet řekl, no, ale tak to je... No tak asi jo, no, ale nevím. Ty vole, tady asi odsaď úplně... Ne! Piči, jsi retard? Počkej! Hej, počkej! No tak dobře, tak na to seru. Nebudu tam lístek totální hovado, počkej. Takhle to taky jde. Nevím, proč mi to dalo ten zoom na tu mapu, ale... Protože s tou mapou tam absolutně není nic, co dočinění, tam s ní nemáme, takže... Nevím, ale možná jako jo? Nevím. A ne, počkat. Že to je ono. Oh my fucking god. A tank. I need to be careful. I'll deal with those soldiers there first. Tank, I need to be careful. Neboj, se mnou seš vždycky opatrný, víš co, počkej. No jasně, máme je tady. No jsou moji. To by nedopadlo úplně dobře, kdybych je sejmul. Pizza. Tak, jeden. Tady jsem viděl druhýho čuráka. Vím, že on tam stojí ten můj, počkej, takhle, je dole. Málo jsem mu ustřel rameno, ale stejně. Jo, tady doporučuju si lehnout, protože oni nejsou úplně tak chytrý a myslím si, že když budete ležet, tak vás nesejmou v téhle části, protože tady jsou dva zmrdi, myslím. Nebo vylezli mi tu jednou dva zmrdi a já jsem jeden z těch ustřílet. Ale uvidíme, kdo ví. Pojď. Mamo, mi teďka nikdo nevyleze, já si tu spolazím jako totální hovno. Ne, vyleze. No, víš, že jo. Já jsem si to myslel, ještě tu hru trochu ovládám. Ještě ji trochu vím, ale teďka jsem ležel a oni nebyli tak schopní mě zabít. Normálně mě zabijou prostě za dvě vteřiny, nejste schopní je prostě zabít. Okej, no to je celý? Ne, není to celý. A je to tam! Tank je v píči, i když vůbec nevím, jak jsem to udělal. Ale oni asi kluci ví, co dělají, že oni ho odpálili.
můj kol byl to tady ustřílet, že jo. Což jsem z části udělal. Tak to pro mě padá. Tak kluci, jdeme? Nový úkol. Najdi a zabij německého ostřelovače, už jsem udělal, ale uděláme to klidně znovu. Zajistit krytí inženýrům. Inženýr. Počkej, to jsou inženýři? Kluci? Vy jste inženýři? Okay. Nevím teďka, co říkal, zátera jsem slyšel, ale... Teda slyšel, to fakt ne, ale četl, ale... Nevím, co tím bylo myšleno. Počkej, to cože mám dělat? To je zas tady? To by bylo moc lehký, co? To musím mít asi tamhle. No upřímně teďka zas nevím, tak trochu si nespomínám. Tady někde ten sniper zasraný bude, ale nevím kde. Ale tady je minový pole, tam nemůžu jít. No to je píčovina, počkej, tak... Když půjdu na to minový pole, tak mě to odbouchne. Aha, no tak samozřejmě na to samé místo, co? Ne, ale je tady ten sniper někde, ale... Počkej, kde je? Ty vole. Nový úkol, jo? Jo, takhle. Jo, tak tohle to trošku nechápu. No teď už jako jo, ale... Jo, to jsou moji, počkat. Jsou moji retardi, já potřebuji ty zlý retardy. Já jsem moc malý, já se nedokážu to dostat. Počkat, to jsou moji... No a tak to budu muset skočit. No a teďka ty debilci jsou tady v těle baráčkách a já je musím prostě vystřílet. Ok, když vylezou inženýři, chcípnou. Když vylezu já, nechcípnu, nebo chcípnu taky, ale na mě nezáleží asi, že jo. Jeden, jo, já vás krásně vidím, hoči teďka tímhle tím přiblížením. Tak, počkej. Tady je to pro snajpera jak dělaný. Počkej vole, já to tady ustřílím, potom to udělám. To ještě kluci potahaj. No a dobře, možná asi ne. Počkej, tak půjdu teda tudy. Ona tady mě ale odbouchnou. Počkej, já jsem si to nestihl. Já už tě vidím zmrdě. OK, no tak jasný, počkej. Neříkej mi, že jsem se seknul. Ne, dobrý, neseknul. Pojď sem ty zmetku, kde seš? Já jsem tě tady viděl. A no tak ten je dobrý, no. A nebo já jsem špatný možná. To bude taky tím. No on je možná taky blbej úplně. To byl jeden a ještě je tu jeden debílek, ale kde? Kde on to byl? Malý moment ještě, počkejte, já se musím jenom... Vydržte. Tak, pardon, já jsem musel jenom něco pořechit. Kde by mohl být? Jo, už tě mám. Ne? Aha, počka, to nebyl on teda.
Tam je ještě jeden, jo. Pardon za střih. Počkat, ještě jeden kretén tady je, ale... Moment, já jsem ho nesejmul. Jo, on je tam ještě jeden za tím houštím, co? No jasný, určitě. Nebo jinde, počkat. Ježišmarja, kde může být? Já vůbec nemůžu najít. Jestli ho všichni celou dobu vidí, jo, už ho vidím. No, to by mělo být všechno. Je to tam. Dobrý, máme to. No dámy a pánové, já myslím, že tady je vhodný čas na to tady ukončit. Takže udělali jsme další asi 3 nebo 2 mise. No, 3. 3 mise Vonhof, 2 Stalingrady a dokončili jsme tu předchozí. Nebo nedokončili, to jsem vlastně, ty 12 jsem zabil minule, já aby jsem to sem nemusel dávat. Aby jsme začali hezky stuha. Takže jo, máme to a děkuji za zhlédnutí. Like, odběr, podpoří, v popisku máte můj Instagram, Steam profil, kdybyste mi chtěli zasrat. Zasrat, ano, zasrat, to jsem se pěkně předvek teďka. No, byste mi chtěli zasrat. Nějaký dáreček v podobě hry, můžete, máte tam odkaz, klidně si mě přidejte, zahrajeme něco. Pak tam máte odkaz na teda můj Instagram, kde můžete mi napsat nějaký ohledně dotazy nebo něco. Tak, pak tam jsou fotky a věci, které uvidíte dříve než na YouTube. A pak tam máte ještě odkaz na kanál, se kterým spolupracuji. No a to by mělo být asi všechno, takže já vám děkuji za zhlédnutí. Like, odběr, podpoří, nezapomeňte, musíte jíst hodně citrusů. A abyste byli zdraví jako tenhle kokot, tento není, no tenhle možná jo, ten Karl není, tenhle ten je zdravý, protože je šikovnej. A s tím se mi ta práce dělá mnohem líp, to mě mnohem víc baví než Sniper Elite 3, to je sračka. Děkuji za zhlédnutí, uvidíme se asi příště a čus.